Myslím matlaty, co se držíš, já myslím na autě, na střeše. No, tak toho se držím, víš co? Normálně jsem si kámo s tím autem skoro houpal. No. Snakeu, když hrát s náma ještě nebude? Jo, jo, budu pařit. Já mám půjčenou, víš, z půjčeny. No tak se napoj, Matěj, prosím tě, pošli mu to. Ale jako kámo, nechápu, že si 890 na den, ale já si to teď beru, já si to teď beru v týdnu na měsíc. A by mělo být 650, myslím. Vy máte půjčovnu? A proč mě to neříkáme, abys to půjčil od vás, ty vole? Ne, jo. To zůstí. Zůstí. Ale kámo, já stejně kámo, já na tom jakoby nejvíc utratím, jakoby zaplatím. Víš, protože já pak jezdím dardy, teď jsem byl v Hamburku, ne? A já mám... No jasný, ale to je jedno, kámo, ale jak máš třeba 100 km na den, ne? Takhle to tady mají daný, kámo. Prostě, že máš 100 kiláku na den. A to... Fuck jo! Tak já to mrdám, kámo, já dám výpověď a dopracovat mám. Ne, vlastně mám to v rekordech, rekord. Tamto. Tak se koukni sám. Jeden win tu mám, vole. Protože ty máš v BRkách jeden win? Jo, jeden win. Poprvý jsem vyhrál s váma. No kámo, buď to by to chtělo mít hulit, nebo víc hrát. No. Jako, hele, promiň, na mě se nesop, kámo, já jsem upřímný úplně ke všem, já prostě co na srdci to nám řeknu. Chceš hrát normálku? Ne, normu. Ty jsi debil, ne, kámo? BR-ku je bohovně. No jasný, kámo, tady si zvedáš KDčko hlavně. A... Tak mám to lívnout, jo, mám pustit normál. Tak dáme ještě jednu a pustím normál, jo. Ty, já už teď nebudu lítat, kámo, tohle letadlem, já nebudu lítat. Jdeme si dát Godzilla a rakovinu. Sledím si, že hned teď chcípnu, no jasně, že jo. Nějaký najťák. Akorát toho sněku, nemyslím to špatně, kámo, ale když tak trošku při té hře míň mluv, protože já pak neuslyším kluky, jo. Budu šeptat. Ne, prostě normálně, já to nemyslím takhle, tak kámo, já neuslyším tebe domínání, jestli říká vlevo, vpravo nebo tak. Se tady budeme přeříkat, křikovat teda. A to je bomba, kámo, na tom právě! Kámo, ty prostě nevíš, kámo, na co je dneska OP. Tak už mám dva koly hotový. Ještě chybí 6, no skvělý. No to mám úplně radost, kámo. Parole ne, dětkej, vole. Kolik moje? Čípek, vole. Jo, chudák. Jaký to je, kámo, ty piči? A ti to taky zkusí strčit, vole. Hele, tam je kong, vole. Hej, kámo, no, normálně týpek na zádech, kámo, byl na mojí zákrkem opičák. Čum. Sorry. On právě kong vyskočil skoro na to letadlo, víš, naše. To byla hodně rychlá hra. No jdeme, to, jdeme tam všichni nebo? No chceš... Oh, kámo, tak ty seš moc, sorry no. Tady někde je ta věcička, která... Ten easter egg. Takže pojďte, já vás naberu a jdeme střílet. Pak je ten easter egg.
Tak kámo, jdeme z filetu skrovenou Godzilla, Matěj, pojď. Počkej kámo, já si vezmu ganu nějakou. No. Kurva, kde to je? Na druhém patře? Jo, ne. A Titan Frenzy? Ty bude 700 metrů, ty krávo. Děláme na droboši. Asi mě nikdo nevyzvedne, co? Ale... Koukám, že mě nikdo nesejme. Helena vedle nás, pojďte tu helinu tady. Dodělej ho! On je challenge ho podletět. No, Godzilla vlastně, teda ne, Konga. Ale můžeme rozstřílet to auto pod náma, chcete? Vyskoč, vyskoč, vyskoč! Ne, kámo, když jsem skákal, ty vole, do píče vyjebaný. No, kámo, mě spíš zajímá, jestli už máme to, ty vole. Jestli máme na drop, kolik toho máte? Kde jste? Já tam jdu k vám. Já už letím, ty vole. Oh shit. Tady jsou jo, někde, tady. Fucking cunt. Já mám precision, ty vole. Tak ho do něj pust, vole, do toho Konga. Nebo... Já od toho jsem daleko. Nebo tam, kde se nejdeš, oh shit. Ty vole. Kde si chcípl, Matěj? Co to má ta Konga, vole? Tady mi běží týpek, ty vole. Tak kamo? Vy je většinou někdo pouští, ty vole. Jo, já vím, no, tam je týpek. Jdu tam, vidíš? Tady byl taky někde, jo, u baráku. Další běží, kámo, další a další. Kolik jich tam máte, kluci? Já
Další krekle. Kámo, cože? Tak to ti nežeru, vole, ty mrtko jedna skurvená. Tak to mi ukáž, kámo. Jo, tak určitě, no, dobrý. Senku, ale pojď, kámo, pojď hrát sama. Pojďme se spolu, kámo, jsi úplně někde to. Na úsadu. Tyhle, co to je kurva za zbraně tady do prdele? Tím ho mám zabít, jo? Prdele. Domino, kde jsi? Kolik jich tam máš, kámo? Kámo, já prostě přestan nic neslyším, bo. Kde? Pink? Počkej, já tam letím, kámo. Jo, já už ho vidím tady někde. Jo, ale mám jich tu víc, kámo. Jo. Kámo, další, tyve, dozad, tyve. A tady byl taky jeden dom. Ještě jeden, ty mrtko jedna za kempena, tady leží, kámo. Tak on tam leží jak mrt, kámo, za kempena, no, tak to je moc. Tady už máme drop, jo. Kámo, kde? Kde je ten drop do piči? Tady byl teď drop, ty vole, tady byl snake drop, ty vole. Myslíte ty modrý sračky? Ona brečí. Prostě musíš sbírat všechny ty věci, no. Hlavně cíle do těch titánů, vole. Ty vole, kámo, další, vole, to je prostě, to jsou mrtky zakempení, tohle, to je moc. To je strašně tady u dropu, vole. No shit, to jsem tu teď jedinej. Já vím. A on už ho zvedl, ty vole. Jo. Kámo, já nevím, jestli spadne, vole, ani. Už nespadne vůbec, jo. Hej, Snakeu, kámo, ty máš celou dobu, kámo, máš Kongovi opici, vole, hoď mu ten kámen, ne?
Tady je týpek, tady je týpek. Jo, jenže já to nemůžu usundat, víš, když to mám v ruce. Ale myslím, že jsem to stihnul zdropnout. Dobrý, wow. Kámo, tak já to už mrdám tady to, ty vole. On ještě s Bradem, kámo. To nechápu. To je jasný, no. Za chvíli se zavírá, kámo, ten ne. Ten gulag. Holy shit. Tam máš týpka, Matěj, vpravo. Já taky nemám náboje, nic nemám. To jsme tak trošku v piči. Ty vole. Mission box. Do prdele. Rychle pryč. Hází po mě kamen. Oh shit, takový kousek. Kámo, kam jsi to hodil? Kámo, kam jsi to... Jo, dobrý, dobrý. Někdo padá. Na nás. Mrtvej. No shit, tam nikde nepřítel. Tam. Další enemy. Já mám muničák. Jasně. No shit. Tamhle dva za mnou skvělý. Ty vole, ještě kolik po mně háže. To prdele. Jo. Tam je naproti na lodi, tam je naproti. Kreklej. Skočil dolů. Tady běží týpek. Kámo, na zipu. Já nemám náboje, hoši, ty vole, já jsem píči. Aha, to je ano, to máte pravdu. Kdyby byl rychlejší, kurva, ten kok mě sejme, vole. Jo, je tam další na lodi, jo? Jo. Tady někde nahoře byl. Jo, jo, kde jsi? A kde jsi, kámo? To si děláš, prdel. Ty vole, kámo, teď když tady... Já tam jdu zpátky, kámo. Jsem tu. Ahoj, kamer, ahoj. Nemusíš to mě oživovat, jo? Kámo, my tady nemáme ani shop, kámo, ale... Jo, teď to vidím, no. Je tu shop, co má, ale... Co máš, loadout? Ale nech... Ale... Ty kurávo, tam... Kámo, my ti to zkusíme pokryt a pojď prostě k nám, vole. Tak to hoď už ty debile jeden.
Už to Dobrý. hodilo. Je jo, furt jo. Asi čekuj tu loď, no. Ticho, ticho, kámo. Kámo! Ešte jeden, pod náma. Pod náma jeden, tady v rohu. Oh, z druhé strany, a jsem safe. No, tak to jsme píči, kámo, ale. Kde? Jo, je tam, je tam. Jako fakt? Wow. Díky, chlapci. Ne, ne, on kouká. Já koukám. Celou dobu. Tobě to tam, to... Ne, ne, tobě tam jde vidět, kámo, že to není, ale je tam, asi. Jako byl tam celou dobu. Já jsem ten s touhle zbraní, co teď nastupuje k vám. To jsem já. Kámo, já ty efekty musím stišit, ty vole, to je moc. Ale to neslyšíš ani, ne, ani střelu, ty vole. No chci slyšet třeba, že je někdo down, kámo, nebo tak? No a ne. Tvoje, po druhých je to s tebou, vole. Nějak se mu nechce končit. Čo je, lásko, co blečíš? Tady máš tabel, tak ti hačí, táto vědě, hačí, mama pustí, běž. Můžeš přistát, ty záchvaťák, ty vole. Na. Pacientko! Furt jenom tablet, ty vole. No, tobe. Já vím, že tady kemeno. Proč jako? Tak to jo, kámo, tak po druhý jsem dal ven, ty vole. To spíš jsem já ten nejslabší. Jsem já nejslabší článek tady, vole. A jak... Nevím, jak to rozdělíme. Tak co mám dát? Mám dát do nebanku, jo, teda? Ne. Tak Snakeu, tak si jdi dát kámo Monarch a my vezmeme ke jeho a my si dáme to. My si dáme tak do zvolky. Mě to taky jedno.
Jež do píči, hned končíš, vole, kundo. Mě to nezajímá. Ti říkám, že dneska stará nedostane, vole. Nedáš jí dneska párek. Oh shit. Kluk ti spí, nebo co? Já nevím, tak moje holka chodí někdy spát ve dvě ráno, víš co? Ona je páne. Ona, kámo, tady nejsme rodiči, my, ona je rodič. My musíme dělat to, co ona řekne. Ona ukáže, tato, jdi hají, a prostě musím jít spát, kámo. Teda něco mi to říká, není to nějaký herec. Aha, tak no, vidíš. Neznám, neznám. Co je, lásko? Čemu se směješ? Kam já musím jít? A tak to už můžu doma, ne? Jak ne, lásko, zase se nám rozjede auto, ty vole. Ale ručka byla, ale nedal jsem jedničku, když je to do kopce. Ty vole, to bych radši neříkal. Já si říkám, a ty BRka se hůř načítaj, jo? Hm. Jo. Takže to se Monarch nebude plnit, skvělý. Kámo, tak si to dáš potom. No ještě, že jdu do práce až pondělí. Kámo, se na to nechoď vůbec. To bych taky nejradši, vole, se na to vysral. To skurvenou práci, vole. Abys tady nebrečel, víš co? Kdyby. Kecám. To záleží na lobby, jaký já máš. Já jsem lásko, prosím tě. Cože co, dvě hry se hrál a dvě si vyhrál? Protože jsem pán, kámo. Protože tě věčně tahám, víš co? To nejde furt takhle, kámo. Fakt to nejde. Teď tady dostanu první hlavu, kámo. Já dostal hlavu. Snejku, kolik máš kadečko? Já nevím, já jsem sračka, tak. Vole. I když používám myše jedna... klávesnici, vole. Tak to napíču, vole. Hrát něco jiného, vole, co vůbec nezáleží na nějakým skurveným kadečkách, vole, anebo je to hardcore. A ne core mod. Kámo, já mám hardcore, já třeba v pornu, ty vole. Ale tohle jsem nemyslel. Ne, přesně. Slatek jsem, kámo, když to máš se říct, chlapi, mezi půlkou. Jsi nechutný, kámo, ty vole. Ty jsem vůbec neměl na mysli sex. Tyba. Ale to je jedno. Hej, uklidni se, nebyl tady kraviny, láska, ty vole. Tak co, jako kam do jaký prdele půjdeme? Tamhle, jo? Ty vole, okay. Doživej, kámo, doživej, tenhle dostal, doživej. Tenhle ti přede mnou. Tady... Píči, to mrtko jedna. Tady letí, tady. No tak jdeme, kámo, tak... Tak ne, no. Tak ty vole. Tady je. Kámo, ještě záda mám. Tady jsou dva dole v bungru, jo, asi. Jo.
Kámo, ty efekty, takhle ticho v té kaldeře se to fakt nehodí. No, oni jsou kámo v bunkru, já se to jenom zesílím, počkejte. Počkej kámo, já se to jenom zesílím. 60, 70, 80, 90, 100. Jdeme. Jdu kámo, to je jasný kámo, já chci dostat hlavu. Počkej na mě ale. Jo, běhají tady dole, počkej, vezmu si tady ještě štít, ještě se nám štít kámo. Hoď to. No, jo, jenže ono toto není zaplýt v tom BR-ku skurveným. Tady ten easter egg není zaplýt v BR-ku, to si fakt děláš prdel, ne? Kámo, ten další tady někde musí být. Já to mám černý tady zase, kámo, ty vole, jak... Jo, a máme polovou, to dobrý. Okay. No, šťastný, kámo. Snakeu, kámo, já absolutně, kámo, nechápu, kde seš, ty vole? Tam tačíš balet? Já jsem šel tam, kde jste vzali, tam, kde to označili. Kámo, já si myslím, já, jo, někdy směrem tomu loadoutu, kámo, podle mě, ale. Tam budou dva určitě, nebo tři aspoň. Kdo dopadá na drop, na drop, na drop! Oni jsou až tady, ok. Mrtvej. Projedeme. Kámo, u mě! Dál. Tam je další. Někdo padá ještě. Napravo, tady někde. Tady. Tady letí, tady dopad. Odkud jsi dostal kamo, ale proč jsi šel takhle daleko sám? Já nikam nejdu, kam mě se líbí u toho dropu, mám kill, vole. Pěkně, pěkně. Zkus to dát, Tomino. Ale já čekám, až mi tady ještě někdo půjde, no, uvidíme. No nic, já to tady asi kámo vzdám, vysvěl si na to, nebudu to tady kempit jak bot, ty vole. Ty už se fajtěj za mnou někde, ty vole, asi. A když vysvěl, tak se prozradím. Jo, kámo, tak to nestřílej, kámo, tybe. Co je, lásko moja?
You can fly? Ne, to je šop, kámo. Tady naproti se taky hodili dropy, jo, tam se fajtěj. No, to asi není potřeba. Kámo, možná tyhle na to auto, ty vole, skurveň, ty vole. Tady běží typek, jo. Tady běží. Kámo, tady letí celý tým mi půjde zprava, už je tady. Celý tým. Budou přes open, kámo. Tady jo, tady. Kámo, kreklej a doživej ty vole. A další je v dalším stanu, kámo. Je v tom prostředním dlouhém. Tady. Kámo, doživej, dostávají všichni ty vole. A ty se zvednou, kámo, stejně. Oni to budou obcházet, půjdeme. Kámo, bacha na to auto, prosím. Mám klaster, kámo, mám klaster. Já vůbec nevím, odkud, kámo, vůbec nevím. No, já jdu na šop, kámo, tady. Ne, kámo, já ti jdu zvedat, mě to nezajímá vůbec. Matěj, pojď, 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 vole, srna já. Kámo, tady někdo střílí, tyve, něco, to je asi random, nebo nevím, tyve. Tam zkusím doběhnout, no. On to půjde stejně někam, podle mě do zóny, víš co, ale. O, krásný kraj, kámo. Já prostě rád hraju, kde musím dělat vole nějaký challenge nebo úkoly, nejen tak střílet ostatní hráče. A nevím, já nerozumím kam vůbec. Do kemi, aha. Do já? Ne, kemi asi nic neříkal. Bacha napravo, jo, ne, Domino myslel, že si něco říkal. Že prý jste čuráci, Domino říkal. Bacha na záda ještě hoši. Tady na ten šup bych se asi... Ty vole, tam je balon ale no. Ale. Jsem za sračku, kámo. Tohle je sračka, vole.
Peta. Žádný úkoly, nic, jen zabijet ostatní hráče. Snakeu, kámo, kde seš, ty vole? Sabotáž, hovno. Tak jo. Jdeme sabotovat. Tady náboje, jo, někomu, jo, tady náboje někomu. Asi se mu to nepovede. Jo, rakety chci, kámo. 6, bomba. Jdeme ta auto. Come on. No to není ono, kurva. Kámo, u tebe zleva někde. A teď přiletí armor. Truck. Já nevím, asi to říct ty domino, ty, já to nechci říct, kámo. Proč by ne? Ty to má hodně HP, kámo, ale... To má strašně hodně. To je jedno, tak to nech. A já jsem někoho viděl, kámo, na mapě, teď už nevím, ale... Kapsa, jo, můžeš bejtit, no, proč ne? Jo. Snakeu, jezdi, kámo, nezastavuj u nás, kámo, jezdi a bejtě, až to budou cíle, tak hned zlaž odkuď. Kráso. Kdyby to ještě vyjalo, viď. Přesně. Já nevím, kámo, ty zvuky jsou prostě taky na hovno udělaný, no, asi. No, tak ten půjde, kámo, tudy. Tady běže, jo? Jeden. Druhej. Tady ten už je na ránu, kámo, sorry. Já ho nevidím, kámo. Zvedej ho. A bude hned vedle tady u mě. No jo, zdrháme. Kreklej. Jo. Kámo. Pět shieldů po mě. Beru slipu, kámo. Ne, tam běžel ještě jeden, to rotoval víc doprava. Tady musí být ještě. Jak to, že ne, kámo, tady celý oběhnou, ty vole. A Snakeu, kámo, zkus to zajet víc doleva dolů asi, nebo nevím. Kámo, já nikoho nevidím, ale ty vole. To říkám, kámo, že tady je vola. Kámo, já tam nejdu na ty ruiny, kámo, nechci na ty ruiny. Neblázni. Máme na jubo, tady není shop, ne? Tady jsou. Snakeu, jeď tam. Ty vole, tady do piči, ty vole. Máme jubo, nemáme, ne? Krekl jeden. Jeden dodělanej. Poslední. No já toho druhého málem přejel.
Auto jede, auto. Jo, auto, okej. Do bílej. Oh shit. A tady byly ještě někde kam, ale nikde naproti, tyhle, tady ne. Nebo tam jsem viděl tečky. Jo, já už jednoho vidím. Tady je, tady! Mě dali zleva. Střelil jsem to jedno a ten druhý mi zabil. Jsou tam oba. Kámo, nechoďte... No a oni mají auto, kámo, tak dobrý no. Už to není auto. Už jo? Au. Pojď, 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 kámo. 40, kámo, celých 7, přede mnou někde. Řekaj! Do živek dostává týpek. Kámo, cože? No, ty vole. Kormot, no. Bače, musíš hledat, kámo. Tak zvedej, kupuj, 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 nedá se svítit, ale pojď mi prachy, no. A mě nekupuj, vole. Já mám gulak ještě, dobrý, no, tak to jo. Kámo, viděl jsi to, viděl jste to někdo, kámo, já ho střel do hlavy přímo. Jo, já tak to viděl. Tak vysvětli, kámo. No, já říkám. Skurvený kormot. Bude padat drop. Jo. Yep. No, nic jiného se ani nedá dělat, kámo. Já nevím, ale kam jít. Dělej, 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 dělej. Shop. Ty vole, můj shop, to je. Je. Nechoď ho, kámo, nechoď ho, nechoď ho, já nevím, no, co teď. Ty, já tam byla, já mám trofinu, kámo, ji vyhodím. Já nevím, kde, kámo. Jo, je tady zatím. A další tam běhá. Není možný, kámo, tohle, tyva. Kámo, možná budu down. Běž, obíhá to, kámo, bude na tady to. A on dostává záda asi. Tamhle jeden. Mrt. Kámo, kreklej. Wow. Kam jsi šel, kámo? No ty kostře.
pod tím. Oh shit. A já jsem tady v piči, kámo. Jsi obklíčený, no. Oh, wow. Jo no. Přebíhaj. No, neměl cenu kam bez shieldu. Se to počítá i tady. Asi se napoj, kámo. Hrajem všichni, ne, normálně. Matěj, hraješ dál, ne? Matěj! Proč? Snakeu, kámo, my si dáme hru jednu spolu, pak tě pozvám. OK. Ne, kámo, už Snake se odpojil, já ho pak pozvu zase dát s náma, až půjdeš. A mám dát Monarch nebo normální? Ke mi rozhodni. Co to je? Kde je pavouk? Od toho nekou ty čuráku jeden, tam leze! Wow. Co šílíš, já ho nevidím, ty ve... Už ho mám teď v ruce. Jak mě kousne, tak se mě bude Spider-Man, nepočítej s tím, že... Myslím, že ty toho naděláš, ty vole. Je maximálně pouští pavučiny. Když jsi od mrtky, tak ti to taky nevadí. Pavuku se bojíš a mýho kára se taky budeš bát, si píš. Stačilo by. Hej, přestaň, ty vole. Ne, kluci, vůbec si neposlouchejte. No, když tak žve, to asi jde těžko, vole. Hej. Co tady mluví za tet? Já jsem chtěl jí kouřit do piči, vidíš to ty? Jo, Matěj ví všechno, ne? Matěj ví i ty vole, jak mám velký, ty vole, levou koule jak pravou, ty vole. No a Matěj, co ty teda hraješ, vole?
Kámo, co dává fara, ty vole?